Zhruba půl roku jsem přímo na droida sral a nevyšlo téměř žádné video, což je i krásně vidět na statistikách na tomto YouTube kanále či TikToku anebo Instagramu, což mě i dost mrzí. Kdo ví, kde bych aktuálně byl. Raději bych teď vše napravil. Vždy v pondělí, středu a pátek vyjde krátké video informující o aktuálním postupu. V neděli pak vše shrnu. Jelikož již mám prototyp pravé ruky hotový, vrhl jsem se na levou. Nejdříve jsem ale musel upravit prasklé táhla, což je poměrně častý problém, když se s prstem hůře zachází. Zároveň táhla slouží jako pojistka proti poškození serv. Aby nedocházelo k ohnutí osičky, používám řídel o průměru 2 mm. U starší verze jsem využíval špendlíky a již po chvíli došlo k zdeformování. Proto je otvor v táhlu větší a stěny slabší. Dochází tak občas k prasknutí. Samotné táhlo zvětšit ale již nejde, kvůli prostoru v prstu. Dejte mi prosím do komentářů vědět, jestli máte zájem o video, kde vysvětlím, jak přesně mechanismus prstu funguje. Někteří z vás si už všimli, že jsem začal videa publikovat i na dalším kanále a mírně jsem upravil i Patreon. Založil jsem si ho, protože se chci zaměřit i na zahraniční publikum. Dávám na něj úplně stejná videa, jako zde, jen komentář je přeložen a vytvořen pomocí umělé inteligence. Začínal jsem od nuly a dnes mám přes 100 odběratelů. Jsem i rád, že sledující jsou z celého světa. Modulárnost droida mi vždy umožňuje poměrně lehce opravit či vyměnit celou poškozenou část, jako v případě táhel, bez manipulace s celou rukou, což si teď ukážeme na výměně táhel. Odpojil jsem propojovací kabel a oddělil dlaň od zápěstí. Pak jen stačilo odšroubovat šrouby a vyndat prsty. Po výměně a vrácení prstů následovalo připojení k dlani a nacvaknutí kabelu. Poté ruka zas fungovala. Nově využívám u droida závitové M3 vložky, jež nahradily vkládané matky M3. Práce s nimi je opravdu jednoduchá. Stačí vymodelovat otvor o patřičném průměru, díl vytisknout a vložku tlačit pomocí pájky. Malý tip. Pokud si závitové vložky pořídíte, doporučuji si vytisknout šablonu s různými průměry a vyzkoušet, který je pro vás vhodný. Závitové vložky nově využívám jak u prstů dlaně, zápěstí i podložky. Prostě všude, kde to jde. Rád bych vás upozornil, že mám také Patreon, kde mě můžete finančně pravidelnou formou podpořit a na oplátku získáte určité benefity. V blízké době zde například plánuju zveřejnit veškeré soubory pro stavbu ruky droida, nebo mě můžete podpořit jednorázovou platbou skrz tento QR kód. Zároveň bych rád poděkoval všem podporovatelům. Rád bych brzy zveřejnil veškeré soubory ke stavbě této části ruky droida, a tak pracuji na návodu. Ke stavbě bude sloužit jednoduchý návod doplněný videem ze samotné stavby. Aktuálně mám dokončené prsty, palec, zápěstí a plošné spoje.